není možný. Stihla to rychle. Píča, ty vole. Mohlo by vyděláno. A zase byste měnili čelo. Ty vole. Co čelo? Ale hlavně by mě zajímalo, aby se dávala nová souprava na odpoledne. No, no. To bych chtěl vidět. Ještě, že ten pes šel s ní, že jí tam nestal. Ty vole.